oči dělíme. Kolik dělávají bez problémů, mají jenom to máku. Pojuží vždy k míči svému a soupeř nemají. Oba dva, jeden. Tady to bude, no, výborně, jsi tam krásně, ty vole, oh, ty vole. Jo. Ale to mělo oči, bo on celou dobu se na něho. Oj. A ještě vystínuje aspoň. Dobře. Nemůžeš ho tam nechat. Ty to nechal, ty vole. Ty to nechal. Sám! Hadino, hada! Tak! Ty máš se nechal? No, ty vole, no. Bum. Jo, jde ho. Má to třetivo. Má to třetivo. No. No. Já v šoku. Ty vole. Jo. Žádné pivo, žádná kafe, žádné parky. Dáme ho, dáme ho! Jujte. Ty vole! Ale show. Ale show na hitry. Tak to je dobré. Ale počkej. Ty vole. Dobře vystřelil, bravo. Cože? Chceš natáčet? Tak pojď. Tak. Tak jo. Jo. Ještě za to. Ne, co stane, já mám ještě. A jíč. Ty vole. Ty vole, no dej to tam. Tož. Oh, ty hoči! Ty vole. To je pentle, no. Ne. Na co moc kur? No, ty vole. Je to tam. Dobře, jo, výborně. Dneska to nemám možné. Ty vole. Ty vole, ty se dočungnil.